Dobrý den, vítám vás u dalšího videa. Včera večer jsem se díval z okna a říkám si, ten měsíc je nějaký velký. Vzal jsem kameru a nahrál jsem ho. A dnes ráno se dívám do zpráv a čtu to vám pustím. A čtu měsíc, největší úplněk od roku 1948. A já si říkám, a já to mám nahráno. Tak vám to video teď pustím.